A v tomto okamžiku dává dostihová komise pokyn startérce, odstartujte sedmý a hlavní dostih dnešní odpoledne. A start. Promává stýpočej z města Lysá Blaben na 4200 metrů. Byla startována. Pole se vydává do boje na 22 překážek a kdo se posune na špici, na první překážku navedla pole Antalgic, ale v pomalém tempu to vynáší na špici favorita Eneas a teď už je to Andrew Dartel s Martinem Sagánem, který v barvách staje Lokotrans Slovakia, zdá se, bude diktovat tempo. Andrew Dartel, délku za ním Eneas, třetí předloňská vítězka Antalgic. Na průběžném čtvrtém místě následuje Kifaj a za ním je to Demon Rockle. Předposlední je Sexy Lord a na poslední pozici aktuálně zatím Argano. Pátý z loňské Velké Pardubické, vedení uvážlivě svým trenérem Martinem Liškou. Oni mají za sebou tedy první heky a míří na sérii živých kotů. Tento úsek, který je čeká, budou překonávat pouze jednou v tomto dostihu. Andrew Dartel zatím poklidně na špici v nějak rychlém tempu. Za ním druhý Eneas, blízko Antalgic. Také Kifaja, Demon Rockle, Sexy Lord a Argano na posledních pozicích. A došlo tam k pádu. Kifaja ztratil Jana Faltejska, takže platně pokračuje pouze šestice na tribunním skoku. Jan Faltejsek tedy opustil sedlo. Kifáji mezi živým plotem a tribunním skokem a rázem se pole tenčí na šestici, ale nevidím tam zatím výraznější nervozitu, Andrew Dartel stále zhruba z půl druhé délky náskoku na druhého Enease, toho Jan Kratochvíl drží, na třetí místo se za Lesíkem vrátil Sexy Lord s Jaroslavem Liškou, loňským vítězem. Loni tady dominoval stylem start cíl sedle veterána Larizána. Teď je Sexy Lord pátý, dostává se před ním ještě Demon Rockle. No a mezi Sexy Lordem a Argánem je volný kůň bez jezdce, takže Martin Liška bude muset dávat hodně pozor. Sedle zástupce majitele Marka Šimáka. Každopádně teď pole najíždí do té fáze dostihu, kde čeká mimo jiné jirská lavice a také živý plot zvaný zkušební. A Andrew Dartel tam úplně nemá klid na špici, stále tam v úzovkách trošku obtěžuje Antalgic, blízko třetí Eneas, čtvrtý Demon Rockle, dále Sexy Lord a Argano. Irská lavice, loni se tady tempo zbrzdilo, letos všichni překonávají v pořádku a teď tam výrazně plete volný kůň bez jezdce na živý plot, zkušební skok, který neměli všichni úplně optimální nájezd, ale všechno dobře dopadlo a teď míří pole na Karlův vodní příkop, jedinou vodní překážku tohoto kurzu. Andrew Dartel, za ním Eneas, Antalgic, Sexy Lord, Demon Rockle a stále zhruba dvě délky za polem, je to na poslední pozici Argano. Další překonání anglického skoku signalizuje, že se pomalu dostáváme do poslední třetiny dostihu, ale ještě tam několik těžkých skoků bude, mimo jiné zahrádky. Andrew Dartel zatím v poklidu na špici, znalec francouzských steeplechase, reprezentující nově Slovensko, na druhém místě Eneas, třetí Demon Rockle, s odstupem čtvrtá Antalgic, vedle ní cválá Sexy Lord, vítěz velké sušovické steeplechase a pátý z velké pardubické Argano s Martinem Liškou. Zatím nikam nespěchá, tam byla menší zkoumáš s volným koním bez jezdce na úseku mezi překážkami. Je to hodně těžké. Jaroslav Liška teď upozorňoval kolegyna, Marcel Novák se neudržel v sedle Demona Rockle a na zahrádky tak najíždí osamocení na špici, najednou Eneas. Eneas a Kratochvíl na první místě, druhý Andrew Dartel, třetí Antalgic, čtvrtý Sexy Lord a pátý Argano, takže už pouze pětice jde do rozhodující fáze a tady je ten okamžik, kdy Jan Kratochvíl obvykle zařazuje vyšší rychlost, ať už sedí na jakémkoliv koni, promáme z této čase, tak tady, v této fázi, se snaží dostih urvat pro sebe. Uvidíme, jak to bude vypadat na protilé rovině. Každopádně Eneas zatím pouze o délku a půl před Andrew Dartel a Antalgic. Andrew Dartel a Antalgic zachycují nástup favorita Sexy Lorda, Argano ztrácí poměrně dost délek, ale bude to zatím souboj vedoucí trojice. Eneas, Andrew Dartel a Antalgic výrazně se zrychlují, výrazně
a na poslední heky a žilé ploty teď už budou rozhodovat určitě i zbytky vytrvalosti. Každopádně Eneas má délku k dobru a Enžudarte, který otáhl velkou část dobrosti, se nevzdává a stále je ve hře. Na třetím místě Antalžik, čtvrtý Sexy Lord a pátý Zezadu Argano, ale o vítězství, jestli se bude bojovat, tak o nějakých 10 délek před nimi. A je to Eneas a Jan Kratochvíl, který zavede pole do cíle roviny. Eneas, za ním Enžudartel a Antalžik třetí. Eneas, Enžudartel, Antalžik. Jan Kratochvíl na cestě za devátým vítězstvím pro Mavé Steeple Chase. Enžudartel, Smartel, Sagani se snaží přiblížit, ale vyše vyjíždějící Jan Kratochvíl to dává všechno. Eneas, Enžudartel, Jan Kratochvíl po deváté vítězství pro Mavé Steeple Chase. Eneas první, Enžudartel druhý. Třetí Argano, čtvrtá Antalžik a pátý Sexy Lord. Neuvěřitelná série Jana Kratochvíla prodloužena. 9 startů prvá ve Steeple Chase a 9 vítězství. A tím, kdo se toto prodloužení zasloužil, je Eneas ze stáje Statek Blata Český ráj. Svěřenec Josefa Váni staršího. Byť nakonec to nebyla žádná procházka a Enžudartel ukázal svou třídu a až do cílové roviny byl ve hře o vítězství. Krásným závěrem, podobně jako v loňské Velké Pardubické, přispěchal na třetí místo finišující Argánov.